Zdravíte lidi, vítám vás Patrik 57 u dalšího videa a tentokrát je to z hry GTAčko, ale není to online, za to se vám omlouvám, ale vážně online ne. No, tak jdem na to. Hraju za Franklina jinak a já jsem u nemocnice, já jednou jsem bojoval, no prostě střílel, chápete? A jo, jen tak zdrhej. No já jsem střílela a pak jsem zemřela u nemocnice, jsem se objevil. Já bych si mohl, můžu? Jo, tak jo, já si... Jo, jdem na to. Teď, jak já slyším, tak vy neslyšíte tu hru. Tak já to tady zesílím. A můžem na to, a jedem. Ježišmarja. To je hrozný. Mi tam vstupují do cesty. Hej, co jedete do protisměru? Hej, proč jedete do protisměru? To jsou fakt jako nějací, oni jedou do protisměru, vidíte? Oni jedou do protisměru. To je jako nenormální. Hej, co? Pardon. Zapneme sireny jakože nic. Teď by mi buď zastaví, nebo by mohli uhnout něco z toho. To také je někdy v tom GTAčku. Taký kousíček. Máš štěstí, že jsem ti nepoškrabal autíčko. Já vím, že to je autíčko, ale jako... Myslím to ve srandě. Narazíme do toho velkého vdrž. Tak ne. Já jsem umím asi za jeho člověka. Jo, tak ty chceš mě vykopnout z mého auta, tak to se nikdy nestane. Hele, co je to modré tečka? Počkej, já už to možná znám, počkat. Jo, to je nějaká mise, tak jo, jdeme na misi, ne? Ne, to není jako mise, ale jako možná, někdy to bývá jako, že si promluvím s někým. A to je ta mise. No, sireny jsem mohl vypnout. Ježiši, co to nesu? Schovám ještě zbraň. No. Aha, oni chcou nastoupit. Tak jo, nasedněte. Nasedněte. No, nasedni dozadu pěkně. Tak ale jako, já se nevěděl, že jsou to zlodějové. To jsem měla trošku poznat podle těch rukavic. Kdyby něco, já jsem dost špatný řidič. Já vždycky, když řídím, tak vždycky nějak nabourám, jako teď. Já prostě neumím řídit. A abych nedával najevo... Jo, už jsem jim zdrhl. Počkat, nemám prsku. Hustý, mám něco s pneumatikou, tak to je nejlepší. Tak jo, zdrhneme jim a vezmeme si nové auto. Moment. Mně se dá, že už jsem to trošku dal moc nahlas, bych to mohl stlumit, dát nějak na 15. Já nevím, já budu mít radši u sebe tady ovladač. Tak třeba 16. Ne, to je moc potiché, tak já nevím, třeba 18. Promiňte, že je fakt tady to moc to, ale jdem na to. Teď už ale vážně. Tak jo, teď zastavíme, vystoupíme a dělej, pojďte, a berem tohle auto, tohle, dělej, naskočte, dělejte. Au, vaše vina, já vám zdrhám. A to si snad děláte srandu, ale počkat, já nemůžu zdrhnout. Já jsem zapomněl, oni mi někdy můžou dát i peníze, popřípadě nějaké střelivo. Mně se to jako zamlouvá. Ne, už jsou mrtví, nebo je zatkli, to je jedno. Tak zdrhnem jim.
Utíkáme. A jinak, jestli si myslí, jak... Promiňte, se vám omlouvám, promiňte, že jsem nevydával dost dlouho ty videa, protože jsem neměl čas, byl jsem na táboře a prostě jsem na to neměl čas a to je vše. Takže proto jsem nevydával dlouho videa, ale za dnešek vydám dvě videa s hrama, takže se těšte. Kam asi? Sem. Zatočíme. Ty! Jo, zdrhl jsem jim. Ale i tak chci zatočit. To je zničené auto, ty vogo. O, počka, moment. Moment. Uhy! Jo, už to vybuchlo. OK. Tak to je vše, co jsem chtěl udělat. Sakra! Říkám, já neumím řídit. A taky je to kvůli tomu, že jsme docela v úzké té uličce. Jedem! Hustý skokánek! No, tak to byl pěkný skok. To byl nejlepší skok na celém světě. Uděláme couvač. Couvej. Projedeme tím plotem, jo? Počkat. To ne. Kašlu na to auto. Přeles. Nesnaším to auto. Já ho nesnaším. Já jsem říkal, že nesnaším to auto. Oni budou vědět. Víš, že jsem tady? Pod tím mostem? Ne, neví, to je dobře. Kdo to? A co to? Ne! Ty vogo! To byly nějací ti, když jsem na jejich území, takový ti gangstři, prostě jakože, když jsem na jejím území, tak když tam něco udělám, tak oni po mně střílí. To je fakt dobrý. Ha. No, můžeme jít dál. Já vím, stejně mám málo peněz, ale mýval jsem hodně. No, co na mě tak koukáš? Co na mě? Já si tě vyfotím. Ten jeho trapácký ksichtík. Pěkně v rámečku? Ne. Jo, jako že ožerali? Ze starší doby se tě vyfotíme. A takhle. Dobře. Můžeme jít. Počkat, já potřebuju ke svému domečku. Kde mám ten dům? Já už jsem zapomněl, kde mám dům. Ty jo, já jsem... A tady. No, nezapomněl, ale jsem ho neviděl, tak. Tak. O, to bysme měli. A teď jenom sehná nějaké autíško. Já tam je zrovna jedno auto. Poběžím a dáme jemu střelu. No, tak nic. Jo, já zapomněl, tohle Bčko je, že mu dám. Oh, tam to se mi líbí, jako je takové zastaralé a to se mi na něm líbí. Já nevím proč, ale mám rád ty starší autíčka. A navíc takovouhle barvu, to málo kdy potkám. Takovou divnou. Hlavně se ho nesmíme nějak rozbít.
Jedu. Tak jedem, dělej. Ale jako na to, že je to takové starší auto, je dost rychlý. Počkat! Ah, ah. No, jedem! To byl offos. To... Počkat, stop. To vypadalo, jako kdyby to auto táhlo. To auto za ním. No dělej, zatačíš nebo ne, já jo. Jako takhle jsem chtěl zatočit. Teď zatáčíme. Málem jsem mohl nabourat, kdybych to trošku nepřibrzdil. Jeď. Ty to dáš, prosím, ty seš borec. Ahoj. Ty vogo. And the champion. Ty jo. Stůj. Ty jo, ono to tak zabrzdí tak pomalu. No, já si říkám. Patriku, nerozbij si to auto. A co se stalo? Rozbil jsem si dokonce sklo. No, jako ne sklo, ale jako prostě baterku. To radio je hrozné. Já ho chci vypnout. Navíc je moc hlasité. Tak jedem. No a zase, trošku jsem se ho teď škrabl. Já nechci mít poškrabené auto, i když já mám motorku a auto, ale to nevadí. Dělej, jeď. Slemejší, ti tady předžené staré auto. Ahoj. Ježiši, ty ta prudká zatačka. Tak, hotovo. Jsme tady. No to auto nechce to vyjet pomalu. Jako chce, ale... Těžko, jo, to jde. Tak, teď se dáme do garáže. Tady je ta motorka, jak jsem říkal, a to mé auto. Ale já si dám nové autíčko tady do mé garáže. Ani bacha. Ještě. Dobrý. A zavři se. Zavře se to? Jo. Dobrý. Jde se domů. Ahoj, mami, jsem doma. To tady zničím. Jdeme se ožerat. Jdeme si dát nějaký ten drink. Tady zničím ty židličky, ty se mi nelíbí. Tu máš. Ha, zničil jsem to. Jo, tady je ten... Počkat, tady jsou životy, které mi budou k ničemu, protože já teď mám plno zrovna. Jo. Tak dělej. Pí. Mně se dá, že až po třetí té prostě toho pití se už bude prostě mi ty takové, že se mu bude ten obraz bude takový rozmazený a bude se hýbat. Teď se mi zdá, že by to mohlo být. Ale to je divný, nekonečno alkoholu. Tak to bych chtěl mít skoro, kdo má rád alkohol, tak to bych chtěl mít každý. A jo, měl jsem pravdu. Třetí, že už to... Dáme do pěti. Pět, to zvládneš, Franklin.
Pět, dáme jich. Teď dáváš si čtvrtý a pak pátý. Najď si, ty už si zvládl víc, ale jako pro diváky. A poslední. No, polož to a teď poslední. Posledního to dáš, se na to dá. Protože jako já už jsem s ním dlouho nepil a jako on to někdy může takové, že to někdy nedá, tak bych to mohla říct. Jo, dobrý. Dá to tak, jdeme. Jdeme na čerstvý vzduch. Ach jo. Jdeme do bazenu, ne? Snad tam skočíš, Franklin. Uj, uj, vrš. Tak to bylo hustý. Ale ne až tak moc. Potop se. Je, žebřík. Vylez po něm. To nejde? Jako neříkej, že to nejde. Takhle k čemu jsou ty žebříky tím pádem? On je úplně mokrý. Bysme se měli pak převlít. Tohle se mi nelíbí. Počka, kde je náš pes? Hej, kde je náš pes? Hej, já nevidím. Kde je Chop? Nebo jak se jmenuje, tam je byl Chop a já nevím, jestli se to tak čte, ale jako kde je. Nám zdrhl pes. Tak se jdeme převlícat, aspoň. Ne, to nechci. To taky ne. Ne. Jo, tady. T-shirt, tady máme ty trička. Tohle je husté, to si tam dáme. A šortky. Já bych chtěl nějaké dlouhé. On to má i takové. Lepší bylo to uvolněné. Jako tohle, myslím. Tady nemám nic. Jo, nějaké ty brýle. Ne, počkej, jsou to brýle, ne? Aha, jo, jsou. Jen tyhle ty. Tak jo, berem. A masku. A opici, máme opici. Od kdy mám opici masku? Ani nevím. No, teď nějaké ty... Ukáž se? Tyhle. Jdeme. Máme nové tričko. Všechno nové. Zavřete někdo pak. Nikdo. A já už natočím 18 minut. V 20 minutách bych to mohl ukončit. To by mohl stačit pro dnešek, jako pro ten díl. Hej, tak co je? Počkat, já už... Hej, já jsem, ale já zapomněl, kde je východ. A jo, tady. Bum. Co si vezmem, auto nebo motorku? To je jasný, motorku. No, ale já bych asi odhoď tu helmu. Odhoď tu helmu. Dobrý. Já bych to mohl už asi ukončil, protože už za chvilku máme 20 minut. Takže snad se vám tohleto video líbilo. Pokud ano, dejte like a popřípadě odběr. A takže čus to lidi. A u dalšího videa z GTAčka, možná i někdy GTA Online.
Takže čus lidi a u dalšího videa. Čau.